Partnerem podcastu je e-shop kovopolotovary.cz, kde najdete vše pro domov, dílnu i zahradu. Takže třeba pohony pro vrata, pily, sekačky, vybavení pro chytrou domácnost, anebo třeba závradlí. Mají zkrátka všechno. Nově také nabízejí výhodný program pro živnostníky a firmy, registrace je zdarma. A pokud napíšete kód FOČNA, dostanete slevu 5%. Plísně ve vnitřních prostorách. Cítíš to tam, když tam nevětráš, tak tam cítíš. Já jsem tam přišel do té stavby a bylo mi to naprosto jasný. Můžeš jenom laicky vysvětlit, co to je tepelný most? Hodně lidí asi myslí, že prostě zateplím barák, tak vlastně všemu pomůžu. Ale ono to kolikrát je k horšímu, ne? A to je zajímavá myšlenka s tou klimatizací. Dnešním hostem pod Fočnou je Víťa Friml, obchodní a technický zástupce firmy Schomburg, která se zabývá veškerou stavební chemií. Dneska si budeme povídat o plísních a vlhkosti v domech a v bytech. Víťo, ahoj. Ahoj, kluci. Ahoj. Víťo, řekni mi, jaké jsou nejčastější chyby při projektování, které pak vedou ke vzniku plísní? Abych to vzal nějak globálně a nebavili jsme se nějak zbytečně, nezašli do velkých detailů, ke kterým se stejně v té naší diskuzi asi myslím si, že dneska dostaneme, tak samozřejmě za mě nejčastější chyby jsou tepelné mosty. Mm-hmm. To znamená tepelné mosty, když se budu bavit o projektování nové stavby, tak samozřejmě o dostatečným zateplení objektu, dostatečným odvodnění objektu. Vidím to jako nejčastější chybu, protože v izolacích, hlavně v izolacích se pohybuju přes 20 let a samozřejmě, když pak přijdete na stavbu, a může to být stará stavba, ale bohužel může to být i nová stavba a vznikají tam tepelné mosty, ať už se dostaneme k těm důvodům později, tak většinou je to opravdu tepelný, hlavní důvod je tepelný most a pak nějaká s tím spojená vlhkost toho interiéru. Děje se to často? Řekl bych, že u starých staveb, starších staveb se to děje poměrně často. U nových staveb si myslím, že dneska projektanti už umí to velice dobře navrhnout a když si pak vyberete správnou firmu, která vám to zrealizuje, tak už ty problémy nejsou samozřejmě takový. Ale u starých staveb se to řeší daleko častěji, jelikož asi jsme to všichni zažili. Všichni jsme bydleli ve starých barákách, ve starých bytovkách, kde nebylo sice zateplení, ale hejbaly se nám záclony, teplo bylo levný, takže jsme mohli vesele větrat, neřešili jsme měření topení, že jo, před 20-30 letama. To znamená, že každý si zatopil a každý si vyvětral. A pak nás netrápilo to, že máme zdivo, který není tak dobře tepelně izolační, a protože to větrání bylo přirozené. Dneska, když přijdu na stavbu, která je mokrá, tak jim vždycky říkám, ano, máte tady vlhko, máte tady plísně, ale jsou to věci, které jsou spojené s tím. To znamená, že když budu mít vlhký zdivo, tak to samo o sobě vlhký zdivo bude méně tepelně izolační. A v tu chvíli, když bude méně tepelně izolační, tak samozřejmě podporuju tu vlhkost v tom objektu a podporuju na těch místech, kde mi ty tepelné mosty vzniknou, právě ty plísně, o kterých se dneska bavíme tady. Víte, můžeš jenom laicky vysvětlit, co to je tepelný most? No, tepelný most je vlastně rozdíl teplot, zase laicky. Rozdíl teplot, když máte vevnitř určitou nějaký teplo, a tepelný most znamená to, že ta zeď je studená. To znamená, že i tou zdí prochází zima a ta stěna se ochladí. No, proto ty ochlazované stěny se tvoří tzv. Tepelný most. To je nějaké jako rozhraní mezi tím teplem vlastně a tím studenou stěnou a tam se vytváří nějaká vlhkost. Přesně tak. Prosím tě, už jako hraje roli kvalita materiálu při projektování a při té výstavbě? Určitě hlavně u nových staveb určitě to řeší, že dneska na to máte, kdybyste si sem vzali odborníka, projektanta nebo dodavatele stavebních hmot, cihel a tak dále, tak každý dící materiál má určitý tepelné izolační vlastnosti, a takže na tom už 100% hraje
má to velký vliv. Takže určitě to musí řešit projektant, jo? Že vlastně projektant prostě musí řešit opravdu tu skladbu vlastně na začátku, pokud jsme od té omítky až prostě když vemu nový barák teď. Pokud jsme u nového domu, tak projektant samozřejmě počítá nějaký rostný bod, kam ho posouváme zateplením a tak dále. Stejně tak setkal jsem se, že někdo chtěl zateplovat zevnitř. Nejhorší, co může být, jo? Protože ten rostný bod někam posouváte a možná se k tomu potom dostaneme i při nějakých obrazových ukázkách nebo o čem se budeme dál bavit. Ano, souhlas je to vždycky o tom projektantovi, aby to přesně spočítal. Samozřejmě ty rekonstrukce jsou horší. Potom, když máte už mokré zdivo, je to 100 let starý barák, chcete ho zateplit, tak jde o to, jestli ho zateplíme, uzavřeme, protože i to zateplení vám to částečně zvenku tu difuzi zavírá a pokud je to zdivo mokrý, tak samozřejmě někdy je to o tom, jestli vůbec je to správně zateplovat. Chceš to říct, že hodně lidí asi myslí, že prostě zateplím barák, tak vlastně všemu pomůžu, ale ono to kolikrát je k horšímu, ne? Kolikrát je to horší, kolikrát přijdu někam, kde je to starý barák, do zateplení neměli problém s vlhkostí, protože zvenku byla omítka, která opadávala, kde to mohlo dejchat. Teď přišla stavební firma, chtěli úspory, zavřeli polystyrenem, vatou, to už je celkem jedno, ale zavřeli tu difuzi třeba té soklové části a samozřejmě zbytková vlhkost, která nám dřív mohla vysychat ven i dovnitř, tak v tu chvíli nám jde jenom dovnitř. A v tu chvíli najednou mi volají a řeknou, hele, my tady máme problém. My jsme měli suchý barák, ale najednou nejenom, že máme plísně, ale máme i vlhkosti. Že, protože dřív to vydechalo, dřív nám upadaly sokly, barák byl zvenku hnusný, dneska je pěkný, ale zevnitř je pak... Dostal jsem super dotaci na zateplení, jo, ale moc jsem si nepomohl. Teď budu řešit dotaci na plísně a na odstranění vlhkosti, že jo. A potom se bavíme o tom, že jsme zevnitř, přijde tam firma, která to má třeba, dejme tomu, na injektor, která má tu znídající vlhkost, která u těch starých baráků většinou zlobí, protože ty baráky neměly vodorovnou izolaci. A je tam firma a musí letat zevnitř. A teď se zvenku se nedostanete, tam už máte fasádu a zevnitř lidi bydlejí. A teď jim chcete vrtat do obytných prostor, říkáte jim, že to jde dělat, ale stojí to, je to o vystěhování a o nějaký celkový sanaci a je to dost problematické. Takže i při těch zateplení si myslím, že dneska správný projektant by měl, když navrhuje zateplení, přihlídnout i ty... Takže určitě doporučuješ prostě buď nějaký odborníka jako třeba ty, anebo prostě nějakého projektanta, než prostě si jako jenom řekne, že zatoplím, dostanu dotaci, tak určitě si někoho na to... Souhlasím. Existují i jiný důvody pro vznik té plísně, než jenom ten teplný most? Samozřejmě. Jsou plísně ve vnitřních prostorách, kde nemusíte mít teplný most, protože je to vnitřní příčka. Můžou to být koupelny, můžou to být špatně větrané prostory, můžou to být nevytápěné prostory. Vždycky takový nepsaný pravidlo je, že správná vlhkost v tom obytném prostoru by měla být vzdušná vlhkost mezi 40 a 60%. Samozřejmě, když jste v suším prostředí, máte problémy s tím suchým vzduchem, že jo, dejcháte, kašlete, připadá vám to nepříjemný, ale potom zase, když se dostáváte do té vlhkosti a je to špatně větraný prostor, tak samozřejmě tato vlhkost podporuje tvorbu plísní. Ale to už se bavíme to, že dům je hotový a už ho nějak užívám. A užívám ho ne třeba úplně správně. A já jsem spíš měl na mysli při stavbě na začátku, jo? Jestli ty plísně vznikají jenom díky tomu, že tam jsou teplné mosty, nebo jestli můžu udělat i jinou chybu. Takhle, pokud to bude nová výstavba, tak jediná chyba, když opomenu ty tepelné mosty, které by v tom nebo v té uvnitř té objektu neměly být, na těch vnitřních příčkách, tak je to opravdu to vytápění a to větrání. Už to taky navrhované. Ale ty mi napadlo, může to být třeba jako špatně udělaná hydroizolace? Vždy vlastně vzlíná voda jako ze spoda do příček. To je to, co jsem mluvil před chvílí. Že? To je ten nejčastější problém, s kterým se setkávám já. Jako u Šomburku, kdy mě spíš volají nejenom kvůli plísním, ale hlavně kvůli těm vlhkostem. Ale ty vlhkosti podporují tu tvorbu plísní. Že? Takže s tím já se nejčastěji spotkávám, že jim říkám, my vám to jsme schopni zainjektovat, my jsme schopni vám udělat sanaci, my jsme schopni tu špatnou izolaci nahradit nějakým způsobem, nejčastěji injektáží, stěrkovou izolaci, když je to zatejkané. Když si představím, že mám podsklepený dům,
třeba z jedné strany je podsklepený, z druhé strany mám vjezd do garáže, tak na té jedné straně mám svislou izolaci. Ano. No a když je špatně udělaná a zatýká mi tam do té obvodové stěny, no tak. A tak jsme zpátky u toho, že vám provlhčí ta příčka a samozřejmě ta je na povrchu mokrá. Ano. Už mokrá bude studenější. Už tím bude studenější, že je vlhká a podporuje to. A v tu chvíli v té místnosti, která nebude větraná, máte vlhkou zátekovou vlhkost, máte vlhkou příčku, máte tam špatný větrání, nedej bože, je tam malá teplota na to vysychání a ta plíseň se tam odporuje v tu chvíli daleko dřív. Jsou to spojené nádoby, vlhkost a plíseň. Souhlas. Takže nejdřív vzniká vlhkost na základě toho plíseň. Souhlas. Může to být dobrá scéně, že se objeví někde plíseň? Ne. Většinou ne. Vždycky ta plíseň vzniká na základě té vlhkosti. I v koupelnách, že když to řeknu v obyčejný případ umyvadla, že jo, kde mi zůstává na silikonu, dneska už ty silikony naštěstí se i dělají, že mají protiplísňové přísady v sobě, že jo, aby se na tom tvořila ta plíseň co nejmíň, ale přesně obyčejný silikon na umyvadle. Když bude, kde máte nějaký žlábek, kde ta vlhkost zůstane, samozřejmě může tam pomalu vysychat, ale furt je na tom silikonu a je to otázka času, kdy ta huba tam vznikne a ta plíseň začne tvořit. Já možná půjdu už lehce, nebo spíš lehce jako extrému možná, ale jde třeba i o oblast, jo, že třeba vlastně stavím u rybníka, stavím u řeky, stavím na horách, stavím v poušti. To je jasný, když budu mít dům, který bude někde, řeknu, pod stromama, kde se zpomalu sluníčko nedostane, kde to bude, tak už k tomuhle by se taky mělo přihlížet. Vždycky ta vlhkost je spojená samozřejmě s nějakou vzdušnou vlhkostí vevnitř, ale i samozřejmě venku. Že jo? Takže když budu mít potok vedle sebe a budu tam mít stromy, kde se mi tam nedostane, tak furt tam budu mít vlhko. Ať už v půdě, ať už vedle baráku a to bude spojený určitě s tím stejně. Tak tam můžu opravdu asi potom řešit nějakýma rekuperacemi, když je postavíš do barák, aby ten prostě neschal sám. Dneska jde to opravdu dopředu a i ty projektanti dneska si s tím umí poradit. Dneska umí klimatizace vysoušet, že jo. Musí to přes klimatizaci umí vysoušet. Teď myslím tou vzdušnou vlhkost. Jo? Nejsem odborný na klimatizace, ale z řadě případů se dneska v nových projektech už s tím taky potkáváme, že opravdu to umí pomoct tomu, aby v tom domě nebyla taková vzdušná vlhkost. Jo. Když to zjednoduším, tak ve chvíli, kdy se zbavím ty vlhkosti vzdušní vevnitř, tak mi to velmi limituje v tom, že by mi měly vznikat nějaký plísně. Ano, rozhodně to napomůže tomu té příčině těch tvorby plísní. Dobře, když teda jsme se vyhli nějakým komplikacím při výstavbě a je všechno OK, může mi vznikat plíseň při tom užívání. Už jsme tady řekli, že jo, je to teda tím, že nevětrám. Já třeba řeknu příklad, jo, to řeším, dostává se ke mně ta informace poměrně často, že mi někdo volá, hele, já mám vlhký špalety na oknech, čím to je, jo? Mám špatný okna, nebo tak co si myslíš? Jestli je to na zdivu, tak samozřejmě už je tam problém spíš s tím tepelným mostem, ale přesně na těch oknech a na těch parapetech to poznáte. Když někdo si nebude měřit vlhkost doma nebo nebude s tím mít problém v bytě, tak to nebude pomalu měřit. Naučí se nějaký standardní postup, zatopím, rychle vyvětrám, nepřijdu o to teplo, ale vyměním ten vzduch, ten teplej, vlhký vzduch mi vylítne ven při tom intenzivním jednorázovým větrání. Ale přesně na tomhle to poznáš. Když ráno staneš a máš zamlžený okna, zamlžený parapety, ty jsou většinou nejstudenější, to jsou ty nejstudenější místa, tak je nějaký problém vevnitř samozřejmě vzdušnou vlhkostí. A nejstudenější místa jsou proč? Protože jsou tam špatně provedený detaily při výstavbě. Může to být taky. Samozřejmě i ten tender těch zkvalitnění oken, skel, samozřejmě tepelně izolačních skel, že jo, taky to jde neustále dopředu. A všichni jsme to začali. Já osobně, když jsem před 30 lety měl první byt a vyměnili jsme všichni plastové okna a začali jsme ty okna mít zavřený a myslet si, že vyvětráme nějakou
mikroventilací, jsme všichni měli plísně kolem oken. Nehledně tam, kde se netopilo, že jo, v ložnicích, jo. Tam to bylo jako první. Prostě dali jsme si mikroventilaci, každý nám řekl před 30 rokama, tady máš plastový okno, wow, mám plastový okna na baráku a všichni jsme měli plísně ve starých barákách, ve starých bytovkách, že jo. Nebyly to zateplený, nebyly to ještě kvalitní okna, jako se dělají dneska, ale ta cirkulace toho vzduchu a to vytápění prostě byl problém. Ale ono tak, ty jsi řekl na začátku, že vlastně to okno a ten parapet je vlastně nejslabší článek v tom barážku, že jo. Já teda musím mluvit ze vlastní zkušenosti, tak taky v ložnici netopím, mám to vlastně na nějakou dvojku, prostě tu termohlavici a ráno vstanu prostě vodosený okna, jo, to prostě to je... Dejcháme, že jo. A co s tím teda? Vyvětrat. Větrání. Snížit vlhkost tím, že vyvětrám. Tak u toho starého baráku, že jo, nebo prostě opravdu investovat do toho, že to komplet vyměním okna, že jo, dám tam prostě nějaký top. A já si myslím, že i když já si myslím, že stejně, i když v té ložnici jako netopíš, tak stejně podle mě ty okna prostě zamlžíš. No. I říkáš, že vlastně tvoje tělo jako samozřejmě vydecháš spoustu vlhkosti. Dejcháme páru, že jo, dejcháme, z nás ta vlhkost jde. Jo. Já se tím možná dostanu jako k té další otázce. Samozřejmě ten topný systém je strašně asi taky jako důležitý k tomu vzniku těch vlhkostí a těch plísní. Ty máš podlahovku, ty máš asi novější, ty jsi na příkladu. To by se v ložnici nemlží okna? Přes noc. Já o tom nevím, ale je možný, že moje přítelkyně ráno vyskočí a hnedka je utře. A myslím, že ti o tom řekla. Potichu. Mě to zajímá, že já opravdu jako mám starší barák, jo, ještě ten vršek je z takový okálovej, jo, že prostě opravdu tam jako ty tepelné vlastnosti toho systému nejsou nějaký ideální, takže asi vím, jak to opravit, ale jde to do financí, se bude povídat, prostě zateplit komplet barák, vyměnit všechny okna opravdu za ty podlahovky bych tam asi nenarval, ale jenom se chci dostat k tomu, jako jak ten topný systém je jako na tom. Tak je důležitý k tomu. Určitě, ale řeknu, mám taky nový dům, mám taky přítelkyni, ale ta si myslím, že mi otevře okno už večer. Já jsem pod peřinou a nestačí se, myslím, já jsem nikdy asi v ložnici neutíral okna. Tak to. Možná si otáž drží okno, tak v pohodě, ale... No ne, protože mám neustále otevřený to okno celé. No proto říkáš, že u nás, já jsem u silnice a já asi brole nemám, ale manželka prostě jí budí auta, jo, že prostě on tam není jako, to není rušná ulice, ale já si jako říkám, jak z toho ne, ale prostě tady si myslím, že opravdu jako obrovskou rekonstrukcí tady z toho vlastně prostě vyvětrat, prostě ráno toho vzít a prostě vyvětrat. Já tam plísně teda nemám, to musíš, že ono podle mě, jak to vyvětráš, tak okamžitě ta voda zmizí. A ty to nemáš zateplený, ne, ten barák? Ten bršek je lehce zateplený, ale jen to prostě nějak, to tam bož nějakou 5 polystyrenem možná. No, nebo to pak opravdu řešit rekuperaci nějakou takovouhle, řeknu, už opravdu modernější. Protože já nesážím plísně, to hnusný, to cítíš, když do toho bytu nebo do té místnosti přijdeš, jo, že já si myslím, že ono ještě, jak je to okálový, to není to tak dokonale udělaný, jak si přesně řekl, že to není uzavřený, tak si myslím, že to stejně jako vylítne ven, jo, během toho dne. Někdy je to výhoda. Jo, přesně tak, no, takže vidím to s tím, no. Ale tohle zase si myslím, že tohle nás naučil ten trh, že jo? Jak jsem řekl, před 20-30 rokama jsme neřešili, jestli kolik propalů protopím, že jo? To máš pravdu. Pak se všichni zavřeli okna. Jo, dneska v bytech každý má na radiátoru měřák, že jo? Platí, já nevím, nehorázný peníze za teplo a každý se snaží šetřit a to samozřejmě je pak problém, že jo? Protože když pak přijdu někde na nějakou prohlídku stavby, kde s tím jsou rovnou problémy a zavolají si mě a já jim řeknu, no dobře, jsem tady tak napůl, protože jsme v 3. patře, tady vám zlínat vlhkost nebude, což je moje hlavní gro, tak ale říkám, přijdu do bytu, otevřou dveře do bytu a cítíte to, že jo? Cítíš naprostou vlhkost. Každý nájemník vám řekne, že topí a větrá. Každý. Jo, to dneska vám neřekne, no já to mám utopený a mám zatažený, ty abych ušetřil, že jo. To vám nikdo nepotvrdí, že jo, v tu chvilku. Takže když tam jdete po druhý, tak on vyvětrá, zatopí, jo, a tváří se, že se takhle k tomu chová. Vidíte tam sušák s prádlem. Teď jsem to chtěl přesně říct. No. Vidíte sušák s prádlem, 3 děti, ženská na mateřský, která od rána do večera pere a suší, kde to má sušit, že jo, v zimě, už nejde dolů před Pavláč a nepověsí to venku. A to je všechno kvůli, v čem my tam tu vlhkost další dáváme, že jo. A ještě okna zkusí otevřít, tak je tak zalepený, že rok nebylo otevřený. Jasně. A nebo řeknou, my tady v tou mikroventilací větráme furt. To není. Že jo, to prostě každý odborník dneska, když ti řekne na okna, tak řekne ráno vstaň,
na 5 minut otevřít, nebo na 3 minuty otevřít do plna, nech klidně průvan, že ty zdi jsou tak nakumulované, že o to teplo nepřijdeš. V tu chvilku ti bude připadat, že ty to zavřeš za 10 minut, máš v tom bytě úplně stejně, jako jsi měl předtím, ale dostaneš ven tu vlhkost. Jo. Co je ta ideální vlhkost? Ty už to tady měl, kolik je? Mezi těma 40-60%. Měříš si, jako zkoušíš to? Nebo jako doma jsem si to neskoušel, ale je pravda, vozím v autě, když jezdím po stavbách, tak jednoduchý případ vozím teplovně, vošek, který má v sobě i vlhkoměr, takže já můžu zaprvé změřit teplotu, já to většinou používám i na podklady, jak jsou studený kvůli dalším aplikacím jiných materiálů, ale tak to už hned vidíš, protože rovnou ti to ukazuje i vzdušnou vlhkost. Jo. A samozřejmě, když už je potom největší, jakoby už jim to chci dokázat úplně, nebo si zaplatí u někoho nějaký odborný posudek, tak už se používají termokamery. Jo. Hlavně na ty tepelné mosty. A samozřejmě ta termokamera i umí počítat s tou vzdušnou vlhkostí, samozřejmě a s rozdílem teplot v místnosti, nebo zvenku se to dá měřit, takže v tom interiéru, odkud měříte, plus ty stavební konstrukce. To vás zkusím, doma jsem to jiné neměřil, v té ložnici to zkusím, kdy tam tu vlhkost mám jako ráno. Ale neměřím si to doma, nemám s tím jako úplně problém, protože taky máme menší baráček, který se bez problémů je to už postavený, říkáš, v nějakých novějších technologiích, ale v těch starých barákách kolikrát to je potřeba změřit, tu vlhkost, ale vidíte to hned na tom nitráku. Já ještě řeknu příklad, že přišli za mnou sousedi, kteří bydleli o patro vejš a že právě furt mají mokrý okna a špalety. A jako bez se podívat, opravdu mají. Tak já říkám, musíte si občas vyvětrát. A oni my furt větráme prostě. A chápu třeba v kuchyni, že mají digestoř bez odtahu, jenom jako na filtr, takže ty vaříš polívku a veškerá vlhkost ti zůstává prostě v tom. Takže to jsem pochopil, protože jsem mi to i druhý soused, ten mi to ukazoval v té kuchyni, říkám, tak to je tím, že tady zrovna teďka vaříte, ne? Ale on to měl v ložnici, a jako v ložnici přece jenom nevaříš. A tak jsem si říkal, tady už je to zajímavý, tak jsem si říkal, je to způsobený možná špatně udělanýma špaletama, respektive špatně zateplaným. Já vím, jak to na té stavbě funguje, že ty tam máš dát, nevím, 3, 4, ale vidíš. 5 na špalety, ale pak se ti tam nevejde ani jednička. Tak, protože tam máš panty, protože tam máš nějaký kolání a jsi rád, že tam dáš něco, aby to vypadalo hezky, že jo? Ano, a pak, jak jsi říkal, jsou nejslabší místa, protože tam vlastně nemáš žádný izolant a přes tu špaletu ti to promrzá dovnitř. Ale tohle je super příklad, protože já dneska vidím, že ty jsi to řekl dobře, ty panty u těch oken, já se tuto trošku možná teď zastavím, že vlastně my jsme dávali normálně rozšiřováky, jo, vlastně že ty vlastně nejsi schopný opravdu zateplit vlastně ten rám toho okna, na to jsou panty, jo, protože ty tam dáš maximálně jedničku a řeším to na každý stavbě. A tento poprvé jsme na stavbě vlastně udělali to, že jsme tam dali rozšiřovák, aby jsme byli schopní vlastně otevřít okno a ještě jsme byli schopni zateplit ten rám toho okna. Jo. A myslím si, že dokonce někdo to dělá, aby to budete spíš z ty vaší klasický stavařený znát líp, dokonce dělali i, nevím, jestli to ještě dělali třeba porotem nebo někdo, že to bylo vyřízlý, že tam opravdu na nějaký izolant měl ještě prostor, že ta cihla byla jako tvarovka, že už tam třeba nějaký extrudák mohl nalepit, aby to nekotuje přímo k té cihly. Nevím, jestli to ještě dělají. To se podle mě používá u systému, kdy máš cihlu svatou, takže ji nemusíš dodatečně zateplovat. Tak oni mají tyhle přesně tvarovky na parapet a na špalety oken. Ale samozřejmě lidi, jak občas šetří, tak ty tvarovky nekupujou, ty cihly tam... Většinou je nekupujou. Ty cihly tam dořezávají, ale tím pádem, tím, že už dodatečně nezateplí, tak tohle to je jasný, tam není izolant žádnej. A to samý, že na parapetu, že? Ty si to vyzdíš, aby ti to vyšlo na modulovou cihlu, chybí ti 10 cm, no tak to do betonu, ne? Zevnitř, zvenku, ale najednou tam máš cihlu, která izoluje, a na to máš 10 čísel 10 nebo 5 a tam tudy ti to promrzá. A divíš si, že dáš parapet právě mokrý pak, že jo, protože je ledový jako prase, vzpomněj. Jo, to je jako... Ale to už se pak jako špatně opravuje, když už máš zabydlený byt. Tohle je potřeba kontrola, jako je blbý, když to fasádu, že u starého baráku s tím počítá, že prostě tam budou nějaký zásahy, ale jako když si objednáš vlastně nový barák a většinou projektant ani tady ty detaily většinou řeší, protože už to nechává na té stavební firmě, že už to zná, že to prostě bude dělat
tím správným způsobem, že tam prostě musíš potřebovat nějaký extrudák, že jo, a ne to dobetonovat prostě betonem. Ale myslím, že se to děje, no, že samozřejmě prostě pro ty lidi je daleko jednodušší tam hodit beton a jít do toho, ale pak tohle jsou fakt ty nejhorší místa, co jsou na tom baráku, no, jasný. A tam ten tepelný most třeba na té termokameře je vidět úplně nejlíp. Tam stačí, vždycky říkám, hele, zavolejte si. Kolik to stojí, tady ten posudek s termokamerou? Ale jako takhle, jestli to budete dělat, jestli se bude dělat někdo posudek přímo s nějakým kulatým razítkem, tak to samozřejmě může být dražší. Ty lidi si za to potom můžou vzít víc peněz, ale dneska... Máš nějakou představu? Ale že ano, 20, to si myslím, že do 10 000 nějaký posudek, záleží, kolik tam bude měření, musí se vejít, ale dneska... Řeknu, když mi dneska zavoláte, že s tím máte problém, tak mám třeba kamaráda, který si je koupili, pár firmí má, dneska ty termokamery koupíte, řeknu, za 50 000 už fakt kvalitní termokamery a na tom to vidíte okamžitě. Samozřejmě musíte tam mít ten rozdíl teplot, jo. Nejde to jít měřit. Nejde to jít měřit v létě, kdy je venku 20 a vevnitř 20, to nepoznáte nic, ale ideální ten rozdíl je prostě nejlepší v tom případě. Napadá tě nějaký jiný způsob, jak snížit tu vlhkost vzdušnou, než... Já si myslím, že jsme to asi ten zásadní, když nebudu zasahovat do nějakých modernějších technologií, nebudu se bavit o nějaké rekuperaci, o klimatizaci. Ne, jo. O to se ptám, že to... Ale jo, už jsem se setkal s tím, že jo, dneska lidi bojujou, možná trošku už začíná se bojovat, ne spíš, že budu víc topit, ale v létě spíš víc chladit, že jo. A to je zajímavá myšlenka s tou klimatizací. Teď mě napadlo, že já ji vlastně doma mám v ložnici. A když nechci mít otevřený okno přes noc, a ty si říkal, že to dokáže nějak vysušovat. Nevím jakou máš klimatizaci, taky nejsem odborník, aby nás pak tady nikdo nepeckoval, jak jsme tady mluvili o klimatizacích kraviny, ale standardně dneska nový klimatizace, setkal jsem se s tím už na několika bytech, že se sice sanovalo, injektovalo, ale byla to třeba garzonka, teď nedávno řekli, hele, my si sem dáme ještě klimošku, protože ta klimoška opravdu umí tu vlhkost odstranit a umí vysušovat zároveň, že jo, takže že s tou klimatizací si dneska zatopíš. Dneska si můžeš zatopit, můžeš si ochladit a můžeš samozřejmě přitom i vysušovat ten vzduch. Já právě mám dům, vlastně, kde dole je klimoška jedna, nahoře taky. On to byl jako dvougenerační dům původně. A dole, já mám tam 50, 60 možná, to je prostě brutální. Takže tam v létě, prostě tam se doma bereš svetr, už je tam zima. No. A nahoře naopak, já říkám, to si dolů dávali klimošku. No a když vím, že se přitápěli, že jo, tam prostě, jo, tam vždycky, no mají kolikrát v zimě, tam prostě přitopím a je to docela příjemný, jo. Takže oni to umí. Václav mě přivedl na myšlenku, nebo spíš vlastně mi ukázal na internetu, že existují nějaký krabice, já jsem to viděl poprvé v životě, že to dáš do elektriky a že to ničí vlhkost. Na tohle jsem prostě úplně, na tohle jsem na rovinu úplně háklivý. Jak se to jmenuje? Elektroosmóza? No, elektroosmóza úplně ne, tohle elektroosmóza už je trošičku propracovanější, to docela funguje. Ale tohle jsou krabičky, které vám neumím říct, na čem fungují. Elektroosmóza sama o sobě při nedrastickým provlhnutí funguje. Samozřejmě v řadě případů se dělá nějaká injektáž a doplňuje se elektroosmózou, to už je taková pojistka. Ale tyhle ty krabičky, které máte na mysli, to, že někdo za 50 000 koupí krabičku, kterou si pověsí do sklepa, to je prostě za mě naprostý podvod na lidi a já když to pak někde vidím, tak ty lidi samozřejmě musíš litovat. A jako já jsem to ani nečetl upřímně, na jakém principu to jako má fungovat? Je to na nějakých magnetických vlnách, jo, nebo na nějakým takovým způsobem. Jako to vyháň jako ven, nebo... Fakt, jo. Elektroosmózu ještě tam, jako kdyby zase nejsem úplně odborník na elektroosmózu, a kdybyste tady měli odborníka na elektroosmózu, tak on vám vysvětlí ten princip těch záporných a kladných pólů a jak to jakoby může v nějakém případě, řeknu, ne extra velký vlhkosti fungovat. Ale tohle, že vám to někde v prostě vyzařuje a budete někde vytlačovat vodu a přijde se vám za půl roku, vám to přijdeme změřit a my vám když taky peníze vrátíme, no, tak se
dneska podívejte na tyhle ty stránky, tyhle výrobců a 85% lidí tam budou, že se s nima pomalu soudějí a že nemůžou chytit a já nevím co všechno. A těch 15 to si napíšou sami, budou jak to funguje. Že jo. Takže lidi nekupovat krabičky. Ne, prosím ne. Vemte si odborníky, vemte si nové technologie. Dneska jsou projektanti, kteří tomu rozumí, kterým i pomáháme my s nějakýma novějšíma věcma, které samozřejmě jsou na způsob injektáží, stěrkových izolací proti negativním tlaku vody. Dneska ty odborníci jsou a je jich spousty, kteří tomu rozumějí a který tam nejsou tyhle ty šarlatáni a někdy bych je nazval až zloději, jako v tom případě, protože ty lidi většinou neví, co mají, nerozumí tomu, dají za to takovýhle peníze a pak jenom koukají, že vlastně vlhkost je furt a 50 pryč. No, v lepším případě 50. My jsme se tady spíš bavili jako o plísni, ale... Odbočujeme si vlhkosti, protože máme to spojený. Vrátit k té vlhkosti, jo. Říkali jsme, že u starých domů se to objevuje samozřejmě velmi často, protože tam nejsou řešený žádné izolace. U nového domu by se to objevit nemělo, ale samozřejmě vím o případech, kdy se to objevilo, protože je špatně udělaná hydroizolace, ať už svislá na té podzemní oborové stěně, anebo někde vodrovná a je tam velký tlak té vody, že se to tlačí nahoru. Tak. Jak to můžu teda odstranit, když se něco takového odehrává? No, když už se tohle odehraje, tak jsou asi v zásadě nějaký zhruba 3 způsoby nebo to přerušení té vzlínající vlhkosti, protože vy tam furt musíte vložit nějakou izolaci. Každý stavební materiál bude do určitý míry nasákavý, něco může být méně nasákavý, něco může být víc nasákavý, ale samozřejmě, když to řeknu úplně laicky, když by mi tam zapomněl někdo dát vodorovnou izolaci pro novou stavbu a nedej bože to byl poroterm, který je, nebo nějaký takovýhle plynoslíka, který je vysoce nasákavý, tak je to prostě průser. Tak je to obrovský průser. Samozřejmě jsou asi, řeknu, 2 nebo 3. Jedna věc je nějaké podřezání diamantovým lanem, který už se dneska téměř nedělá. Před 20 rokama jsem se s tím ještě setkával, že jsem tam to někdo takhle podřezával. Jak se to dělalo? Na tady se normálně kladky s řezným lanem a postupně se řezalo a vkládala se tam nějaký izolant. Jo. Většinou to byly nějaký PVC, plastový, něco, co se tam dokázal prostě vložit. Jo. A to šlo teda udělat jenom v nadzemní části? Šlo to samozřejmě nebo odkopat, nebo celý okopat. No, ale tam se zase ta mašina dávala blbě, protože to jsou velké mašiny. Mám kamaráda, který se tímhle živí, ale nedělají to, že by podřezávali zdiva podle vlhkosti, ale spíš rozřezávají konstrukce, když je potřebují zvourat třeba, nejme tomu, nebo vyřezávají otvory do železobetonu nebo něco takového, takže mají na tyhle to mají kladky a diamantový lana. Dneska to asi jen tak nikdo nezaplatí. Je to jedna z variant. Tak samozřejmě, pokud máte cihelní zdivo, a zase bavíme se o tom, že je to nadzemní, pokud máte cihelný zdivo, tak ještě existuje metoda, že podbíjíte plechama, nerezovými plechama. Nevím, jestli jste to někdy viděli. Neříkám, že to nefunguje, ale pro tu statiku toho domu je to hrozně masakra. Je to opravdu, řeknu, představte si velikánský mašinu jako kladivo a normálně to podboucháváte, musíte mít tu spáru, že jo? To znamená, že když mám smíšený zdivo, tak to tam nezatuču. Ale když budete mít spáru, cihelný zdivo, budu mít spáru, tak do té spáry rveš zverku, nerezovej plech a dáš to tam. Takže nejšetrnější a řekl bych dneska asi i nejlevnější jsou tlakový nebo netlakový injektáže. Jo? To znamená, že do zdiva uděláš nějaký vrty a chemicky přes ty vrty nadspíš tam buď nejčastěji dneska se používá silikonová mikroemulze nebo se používá silanový krémy. A jsou tam asi 3 nejčastěji používané. Já si pamatuju před 20 rokama, když Schomburg dělal Aquafin SMK, když to byla silikonová mikroemulze, kde jste ji ředil dokonce 1:10 až 1:12 s vodou. Dneska už na tyhle hydrofobizace v úvozovkách jsou silanový krémy nejčastěji používaný. Šlo to zase dopředu od silikonu přes siloxany dneska na silikonový krémy.
No ale my u nás nejčastěji používáme ještě křemičitý roztok, to je Aquafina F, který vlastně, když si představíš ten por toho zdiva, jako hodně zvětšený, že je to nějaká trubka, která nasákává tu vodu, tak vlastně všechny tyhle hydrofobizační materiály ti zhydrofobizují por toho zdiva. To znamená, že ta vlhkost potom jakoby klouže, když to řekl laicky, nemůže vystoupávat, nemůže nasákávat. Ten křemičitan má obrovskou výhodu, že on je to křemičitan s hydrofobizujícími silikonáty, to znamená, že ono to nejdřív ten por zhydrofobizuje, ale ten křemičitan to úplně uzavře. No, to znamená, že to je nejčastěji taková používaný materiál proti vznikající vlhkosti. Takže já někde u země teda navrtám díry do stěny. Jenom zvenku nebo musíš opadnout z obou stran? Záleží, jak máš tloušku zdiva. Většinou není to ani o tom, je to logicky, když se nad tím zamyslíte, předepsaná rozteč těch vrtů je zhruba 12 cm, 10 až 12 cm. Když budu mít 60 zdiva a představ si, že to vrtám 12 mm vrtákem, protože většinou firmy, které jsou v tom odborníci, tak to dělají tlakově. Taky pamatuje se mi před 30 rokama, že se to vrtalo 30 průměrem, udělal si vrty jako blázen a pak se to zhlejval. Samozřejmě ten materiál to umí, ten materiál bývá, nebo je nízkoviskózní, to znamená, že má menší hustotu jak voda a on i do toho provlhčeného zdiva je schopný furt ještě nasáknout. Ale v momentě, kdy tam přijde odborník, udělá to tlakově, tak ještě tomu pomůžete tím tlakem. Jo, ještě to tam rozprostřete v tom tlaku. Ale jak se ptáš na tu tloušku zdiva, to není o tom, že by to nefungovalo na těch 60 cm nebo víc jak 60 cm. Je to o tom, že když budu vrtat tím slabým vrtákem, tak ta rozteč mi někam uteče. Jo, proto když je to třeba nad 60 cm zdiva, tak už se doporučuje vrtat proti sobě. Abych měl jistotu, že těch 55-60 cm vyvrtám v jedný a furt dodržuju tu určitou rozteč, aby když to potom nainjektuju, aby se mi to spojilo. V momentě, kdy budu vrtat metrovou zeď a ten vrták mi ujede o 10 cm, tak se úplně někde jde. Proč se ptám, že si myslím, že už i z jenom zvenku je to jako fakt náročný, asi finančně, jako i týče práce. A tam, třeba máš hotovou fasádu, ne? Nevštěžení vrtat. No ne, já to beru jako, že když, no dobře, ale vevnitř vlastně máš interiér, jo, si říkám, že je lepší, no nevím, no. Je to. Dobře, jak se budu bavit, jako, že to je z jedné strany, jestli zvenku nebo zevnitř. Ale když se vstal, jestli musíš, protože když už to bude 1,20 m, když to bude nějaký starý dům, který se ani nebudeš zateplovat, tak těch 1,20 m, a nebo někdo třeba dělá, že když 80 cm nedostane se zvenku, tak už zmenší rozteč, aby měl jistotu, že prostě je tam furt dodržená rozteč, že když to potom projektuješ, aby ten materiál se tam spojil, aby ti tu vodorovnou izolaci v tom zdivu udělal. Dobře, tohle to udělat, tak dokážu to udělat sám, nebo měl bych si zavolat nějakého speciálu? V tomhletom případě bych určitě jako nedoporučil investorům, aby si to vrtali, aby si to injektovali, protože dneska ty firmy na to jsou vybavený. Ty materiály, samozřejmě lze koupit materiál na injektáž, na vzdínající vlhkost, ale asi bych vždycky tohle to už nechal na odbornících. S tím je spojená nějaká otlučení omítky, většinou ta omítka je prosolená, že je to tam vidět, tak prostě chci zbavit. Takže... Vždycky, když se někam takhle dostanu, většinou se dostávám obráceně, to co jsi teď řekl. Dostanu se k tomu, že někdo zaslech něco, že potřebuje dát sanační omítku. Jo, tak tam Jo, a dal jsem tam sanační omítku, protože mi to odstraní vlhkost. A já tam vždycky přijdu a řeknu, ano, dejte sem sanační omítku. A nejprve odstraňte tu příčinu. To znamená buď to vzlínání, samozřejmě v řadě případů je to i nějaké ukopání baráku a venkovní svistlý izolace, tam taky může být záteková vlhkost a nemusí být jenom spojený se zlínající vlhkostí, ale tím začněte. Zásadní informace, že sanační omítka ti to nevyřeší. Ne, nikdy. Sanační omítka ti pak ochrání ty sole, které dneska už tam jsou. Takže většinou firmy, které v tomhle jsou profesionální, tak já když přijdu na stavbu a chce po mně někdo sanační omítku, tak mu nejdřív vysvětlím, že musí odstranit příčinu. A druhá věc je to, že odeberu vzorky zasolení a navrhnu jim sanační systém, který na to bude fungovat, který můžu garantovat. Protože pokud odstraním příčinu, a vím, jaký sole v tím mám, už se k tomu můžu s tím sanačním systémem nějakým systémem postavit. V momentě, kdy tam prodám sanační omítku a on neodstraní příčinu, tak každá ta sanační omítka se jednou naplní. Koupíš si levnou sanační omítku, obyčejnou sanační omítku, vydrží to 2 roky. Pory té sanační omítky se uzavřou těma solema
Až je plná, tak ti to začne úplně stejně krystalizovat na povrchu, jako kdybys tam hodil obyčejnou vápeno-cementovou mítku. Takže vždycky říkám, odstraň příčinu, pak ti navrhnu sanaci, kterou nevoklepeš za 5 let a nebudeš ji dělat znova. Samozřejmě jsou i takový případy, kde tam to zaslení bude tak extrémní, že ti řekneme, ale bacha, máš už tam tolik solí, že třeba musíš, že buď s tím počítej, že se tohle naplní i přesto, že jsme odstranili příčinu, ale to už bývá hodně málo, bývá to většinou takový ty dusičnany, když to jsou bývalý kravíny, kde tam jsou fakt tyhle ty agresivní sole, tam už se třeba kolikrát používá takzvaná obětovaná vomítka. To je vlastně, dá se říct, sanační vomítka nebo porézní vomítka, kterou tam naházíte, která někdy bývá i víc ne hydrofobní, ale hydrofilní, to znamená nasákavá, a ona to do sebe veme a pak ji oboucháte. A pak teprve jdete s tou sanací, ale to už jsou extrémy a zajíždíme do takových jakoby už fakt jako velký. Když promysleli, jak to bývali, co říkal. Tak. JZD. Ano. To byl případ toho, že mi ta vlhkost vzlíná ze spoda. Já jsem schopný to v podstatě tou injektáží oddělit, už mi tam žádná nevzlíná, odťukám vomítku, dám tam novou sanační podle nějaký systém, uděláš nějakou neutralizaci. Může to fungovat, ale dobře. A když mám svislou stěnu, která je spojená se zemí a není tam izolace, u starých barák to tam prostě je. Co bys mi poradil? Takže bych ti první v řadě, pokud to jde, tak bych ti poradil ten barák obkopat. Dobře, když to nejde. Když to nejde, tak už jsou dva způsoby, kdy můžeš plošně injektovat, říká se mu rastrová injektáž. To znamená, že vrtáš do toho zdiva, do nějakých 2/3 zdiva v nějakým určitým rastru zase podle toho provrhnutí, podle té situace, jaká tam je. A vlastně uzavíráš třeba tím křemičitelem tu vlhkost trošičku dál a stejně to doplňuješ s takzvanou stěrkovou izolací proti negativnímu tlaku vody. Jo, nezavíráš to parotěsně, to by byl velký průser, protože ta vodní pára furt musí z té vomítky a z toho zdiva jít ven, protože jinak by se ti tlačila nahoru. A pak se dají udělat sanační systémy, kdy uděláš buď rastrovou injektáž a doplníš to stěrkovou izolací, anebo pak jsou ještě způsoby, dělá se to velmi málo, to je takzvaná rubová injektáž. Je to vlastně případ, kdy provrtáš tu zeď a injektuješ do terénu. Aha. Jo, je to poměrně drahý špás. Vždycky se to pár firm takových znám, co to umí, ale přiznám se, že jsou to spíš takový lokální věci. To jako udělám, no to jako zavře tu zeminu, no to ten... No, tam za tu zeď injektuješ většinou akryl nebo akrylový gel, který jsou schopní ty firmy, které tohle mají vyzkoušený, už nastavit tak, aby ti tam jako v určitý chvíli vytvrdnul. To znamená, jsou to asi 3 složky, kdy si už umíš to nastavit, protože ty zkušenosti máš, kdy ti to má začít tvrdnout a vlastně ty provrtáváš tu zeď a injektuješ ten materiál. Taky tlakově, jo? Taky tlakově, ale to už je jakoby poměrně drahá záležitost. Tak já si teda myslím, že ono celkově ta injektáž jako a tyhle sanace není úplně levná záležitost, ne? Není, ale ono vám kolikrát nic jiného nezbývá, ale zase, jak jsem vám porovnával podřezání diamantovým lanem, podřezání plechama, tak furt ta tlaková injektáž, pokud na to použiješ vhodný materiál, je furt v tom z těch 3 materiálů nejlevnější. Aha. Jo, a poměr cena výkonu, myslím, že to asi to, jo. Přesně. Funguje to. A funguje to. Já jsem si připravil, proto jsem si tady nechal ten svůj telefon dneska, protože jsem tě požádal, abys nám navrhnul řešení na stavbu jednu. Kde ty jsi teda byl, chtěl jsi mi už to povídat do telefonu, já jsem tě zarazil, že to necháme na... To necháme Jarneče. Tak, tady ukazuju fotku, my ji pak dáme i samozřejmě vidět dál. Tohle je právě suterén jedné budovy, která je obsypaná, je to nějaký původní objekt rekonstruovaný, je to obsypaný. A vidíš, jak to teďka vypadá aktuálně. My už jsme tam nějakou částečnou sanaci dělali, samozřejmě s tvojí pomocí. U schodu se injektoval kousek? Ano. Tam je... Možná nevím, jestli tu fotku budeš mít, já bych ji možná taky měl někde. Tam je vidět, že to funguje, ale teďka oni to tam předtím vyřešili tím, že tam dali sádrokartonovou před stěnu. Takže to schovali. Ale tím samozřejmě nevyřešili to, že tam ta vlhkost zůstává. No, tady to je vidět, že tady to už je sanovaný. Jo. Tak a teďka teda, když na to koukáš, co s tím máme udělat? No, nejdřív bych se ještě vrátil k tomu, co tam udělali.
Ano. To je nejhorší, co můžete dneska udělat. Ani nebudeme říkat, co tam je za provoz v tomhletom baráku, ale to je nejhorší, co můžeš udělat, že to jenom takhle schováš. Protože ty tam uděláš nějakou sádrokartonu před stěnu a vracíme se úplně na začátek kvůli tomu dneska, kvůli čemu tady sedíme. Teď nás nemusí zajímat, že je něco vlhký, mokrý, že někde zatejká. Plísně. Ale plísně. Jasný. V tuhletu chvilku udělají sádrokartonu před stěnu, vůbec o tu stěnu, o to mokrý se nestarají. Pěkně to zavřou, ty tam vidíš, ty tam nic nevidíš, myslíš si, jak si cítíš to tam, když tam nevětráš, tak tam cítíš. Já jsem tam přišel do té stavby a bylo mi to naprosto jasný. Ale ty všechny ty plísně máš schovaný. No, hlavně tam většinou máš ještě takový ty ventilační. Ano, je to krásně, že jo. A pak ty astmatici od tam tu jdou a kašlou jako blázen, že jo. Pak nedej bože, tady to naštěstí není ten případ, ale by tam někde vyrůstaly děti a takovýhle věci, ale bohužel se s tím setkávám strašně moc. Takže před scény určitě nedělat, prostě nějaký provětrávání prostě nedělat. Jako má to nějaký, dají se někde udělat před stěny, ale ne tam, kde je to mokrý nebo vlhký. A tak jako, když ten dům máš někde na realice a přijde ti kupující, jak nechceš, aby to viděl. To dobře vypadá. Dáváš před stěnu. Řekneš, to je schovaný, to bylo křivý. No a vyvětráš před tou návštěvou toho potenciálního investora. Uvařit kávičku ještě, to by to vždycky vonilo. Jo, tak. Takže tady v tom případě je to prostě tohle, když přijdu, vidím to a vidíte to sami, když jste odstranili ty sádrokartony, co se pod tím prostě nachází. Jo. To je tohle a takhle jste to přesně dělali ten kousíček, to chce prostě sundat, všechno sundat. Takže oťukat omítku. Vyškrábat z páry, províst nějakou neutralizaci solí. A pak jsou samozřejmě nejlepší řešení, by tady v tomhletom případě bylo udělat opravdu, protože tady jste si všimli, tak tady je i příčka, která se nedá obkopat. Jo? To je to, co jsem říkal, že to prostě dostaneme se do baráku, který je někde odskočený, nejde to obkopat. Je tam silnice, komunikace. Takže se dělá nějaký sanační řez, že kdy injektuju u podlahy minus 5 cm, než je tloušťka zdiva, abych zamezil zlínající vlhkosti. Ano. A pak se nejčastěji injektuje, ten samý řez se neinjektuje v úrovni terénu, kam už vím, že už mi vejš ta vlhkost potom nemůže jít. No a mezi tím ideální řešení by bylo právě tady udělat tu rastrovou injektáž. Že udělám rastr 20 na 20, 30 na 30, vrtá se do 2/3 zdiva, tlakově tam na injektu Aquafin F a pak to uzavřu ještě dál, to uzavřu samozřejmě nějakou sírenouzdornou stěrkou a vodotěsnou stěrkou, která bude ale paropropustná. Jediný, co tady hrozí na té stěrkové izolaci, že se ti ten kondens může zase zpátky dělat, protože ta stěrka je paropropustná. Znamená, vždycky se na tuto stěrku ještě dává sanační omítka, která ti eliminuje tu kondenzaci vody na té stěrkové izolaci. Takže tady se dělá, my tomu říkáme negativní tlak vody. Jo, samozřejmě není to vyloženě tlaková voda, že by tam stříkalo ze stěny, ale je tam furt vlhkost prostě z druhé strany, ten negativní tlak vody. Takže plošnou injektáž doplněnou sírenouzdornou nějakou vysprávkou, protože většinou tam máš spáry. Ty spáry bys měl vyškrabat, měl bys tu sůl a to nesoudržný materiály dát pryč, srovnat i už kvůli tomu, pokud ty tlakový injektáže by tě někde nestříklo ven. A pak to opravdu doplnit stěrkovou izolací, která umí ten negativní tlak vody. Jo, takže už já to jenom zrekapituluji, že jsem to správně pochopil. Přijdeme do místnosti, sundáme omítku, proškrábeme spáry, nejčastěji dělám neutralizaci. Uděláme neutralizaci solí, to mi pak řekneš, čím to máme udělat. Tak. Uděláme injektáž u podlahy, aby to nevzdělalo nahoru, a pak uděláme tu plošnou injektáž. A pak se ještě dělá to. A pak se ještě dělá, když bychom si to ukázali v řezu, tak v nějaký úrovni už začíná terén. Aha. Takže tady plošně, kam se nedostanou z druhé strany, se dělá ta plošná injektáž, protože ty vrtáš furt do 2/3. Jo? A v té úrovni vejš, v tom nadzemním podlaží, dá se říct. A já jsem tady pod terénem celou dobu. Ale nahoře máš už schodiště, že jo? Nebo nad náma. Takže to děláš až ke stěně. Že? Jenom v jedné části. Takže to udělám až ke stropu, udělám plošnou injektáž. Jo. Akorát ten poslední vrt zase dělám na ten celý průřez toho zdiva. Aby to zakončil. Aby to nezdělalo. Aby to nezdělalo opatrovejš. Protože tady bys to zavřel, ale měl by si problém v nadzemí, v tom dalším patře. Prvním patře. Jo. Já rozumím, protože by se to pak projevovalo. A pak to teda... A to zastěrkuješ, uděláš nějaký sanační systém a vypadá to tak, jak vypadá ten kousíček, který se tam opravuje. Super, děkuji.
Prosím tě, já se teď trošku pobavím o těch plísních, ale když už ty plísně mám, jo, a jsou plísně, teď to budu řešit také z nějakého osobního, jo, prostě příkladu. Mám plíseň v koupelně na stropě, na sádroši, jo, je prostě málo větra, jo, hodně váry, protože děti se rádi sprchují prostě 50 stupních. A třeba silikony, jo, prostě kolem vodol. Jak se toho zbavím? No, odpověděl jste si na začátku sám, samozřejmě to opatření by se ti nedělali znova, ale samozřejmě přípravky dneska na to okamžitý odstranění té příčiny jsou, že jo. Dřív se to stříkalo savem, který strašně A to funguje, jako savotě jako funguje to... V tu chvíli tu houbu jako řeknu zahubí, že jo. Jenom tu chvíli, jako není to o tom, že by se to neudělalo znova, že jo. A nebavím se o tom, že někdo na to je alergický, smrdí to jako blázen. Dneska už jsou přípravky, které třeba tolik nesmrdějí, které už ale furt to mají tu fungicidní bázi, že odstraní tu houbu. Že jo, ale zase je to jenom o tom, že to pomůžeš odstranit, že to tam někde nekartáčuješ a nehrabeš se v tom, to opravdu zahubí, ale furt je to o tom, že tam já tam musím ovětrání, vím, jo. Já tam sice okna mám, jo, ale samozřejmě jsou vysoko a v zimě jako si nebudou asi pouštět na sebe mrazivý vítr. Ale takže odvětrání, když to prostě odvětrá, já jsem schopný to odvětrát, jo, například strana myslí, že to je za 2 hodiny hotový a jí furt se snaží přesvědčit, že to není jako za 2 hodiny hotový. Takže odvětrát a pak prostě nějakým takovýmhle přípravkem funguje to. Je to furt, já jsem se chtěl zeptat na to savo, ne? Protože samozřejmě savo asi ono jako na to očištění asi furt funguje, ale jak ty říkáš, má to svoje nějaký má to negativa a má to, že ty vlastně to neodstraníš na furt, ty odstraníš tu příčinu neodstraníš. Ty odstraníš jenom samotnou tu houbu, že jo. Jasný. Ale ono dneska už jsou, nedávno jsem o tom četl a dokonce mi to doporučoval i jeden projektant, že existují už dneska nějaký houby, který s tou plísní fungujou, že natřeš a oni vlastně jakoby to požírají furt, ale si za mě myslím, že to není ono. Jako nebo o to požírají tebe, víš, na to se teprve přijde, ale do barvy jsou různý přísady. Jo, to se to právě, jako existují potom nějaký vyložené na tohle asi ne. Jsou, ale je to furt jenom o tom, že to má v sobě nějakou fungicidní přísadu, jako se kládají právě do těch kvalitnějších silikonů, že to není tak náchylný. To neznamená, že se tam neudělá. Ale ideální ten silikon asi ten starý, protože podle mě to tam je 7 let starý, to byla jak rekonstruovaný, tak koupelna, tak ho prostě vyškrábala na tom nějaký nový zajistou přísadu, který už neplesnivý teda tak silikony, aniž bychom se bavili o těch, o plísních, tak silikony by si měl měnit, jo. V těchto těch, i ty sanitární silikony by jsme měli, taky jsme měli. Tak, vyměnil se. Co bys teda poradil nebo doporučil, když už teda tu plíseň tam mám na stěně, nebo on se vždycky udělá v rohu, ještě ne, jestli to je tím jako větrání. Mám prostě třeba na špaletě, v rohu, když si jsem bydlel v panáku, tvořilo se mi to tam. Buď to můžu vystříkat savem, to mám tak třeba na půl roku, ne? Nebo na no, možná ne. No. Když tam bude velký tepelný most, tak to budeš stříkat každý 14 dní. Dobře. A každý den budeš větrat, protože to savo ti bude víc smrdět, jak ty, ale jo. Aspoň to měl vlastně soused z panáku nad náma. Tomu se to tvořilo vlastně nad Praží. Asi tepelný most, že v posledním patře. Poslední patro, střecha, nezateplená střecha. No. Dneska stačí i do nových baráků, že jo. Vy jste stavaři, řeknu přímý stavaři, jo? Takže si představ dneska, že budeš zateplovat někde nahoře vatou a budeš někde v nějakým nadpraží a někde bude někdo ležet a tlačit tam vatu a stačí jenom tohle. V momentě, kdy budeš u nového baráku a rázem to poznáš, rázem máš mokrý flek, že jo, za chvíli. Protože tam ta teplná izolace. Jo, jasný, jo. Dobře, že tam toho frajera pošli znova na to břicho, aby to tam prostě doteplil, že jo. Ale co bych měl teda udělat, když jsem třeba v tom panáku, že jo, a teď tam je, že jo, plesnivá stěna, plesnivý rok. Jsi říkal, že existuje nějaký odstraňovač, něco jako savo, ale... Jsou tyhle ty funkce. Takže to mi třeba vydrží díl, jo? Tímto, no já si spíš nemyslím si, že to vydrží díl, myslím si, že jediný rozdíl, že to tolik nesmrdí, jak to savo. Takže když se dneska podíváš na internet, najdeš asi nějaký odstraňovače,
v tu chvíli tu houbu v tu chvíli zabije, ty to pak můžeš očistit, můžeš to třeba znova vymalovat, můžeš do té malby dát nějakou přísadu, která trošku té malby pomůže, že na tom ta houba neporoste brzo. Ale zase se vrátíš k tomu, že bys tam měl tu příčinu. Větrat, tu příčinu. Ale to je jasný. Zase se k tomu vrátíš. To odstranění té příčiny nějakou chemii je neudělá. Ale že to řešení je docela jednoduché jako těm lidem říct. Ne? Dobře, teď se bavíme o nějakých nástřikách na plíseň, ale prostě je to větrání, se tady o tom furt bavíme. Prostě u těch, když nejseš opravdu, že nemáš vlhko ze spoda, jo, že tam máš špatně hydroizolace udělaná, tak je to prostě opravdu jenom větrání. Jo. Opravdu prostě vstaň, otevři na 3 minuty, udělej průvan, že udělej prostě, otevři okna do kořán a myslím, že tomu hrozně pomůžeš, ne? A pak samozřejmě budu řešit, že si vystříká prostě plíseň, a když to bude každý den, tak si myslím, že ta plíseň se nemusí ani jako vracet, ne? Že, když to je mu opravdu jako zjednodušeně. Nemusí. Je to o těch, jak dalece to bude ten tepelný most tam se tvořit, že? Jak budeš vytápět, jakou tam budeš mít teplotu, že? Suchý teplo, jak jste se bavili o tom vytápění, že jo, podlahový topení, sálavý, krásný, máš to v ploše, že jo, není tam jeden radiátor, kde by ti ta teplota šla ke stropu a ohřívala tu místnost jakoby ze zhora postupně, že jo. To je všechno spojené a nehledě na ty nové technologie, kdy si dneska můžeš jakoby i upravovat tu vlhkost toho prostředí, že jo, samotného. Ne, za mě vyčerpávající, jo. Já jsem se to rozhodil docela dost. Takže pojď do závěru. Víte, když se blížíme k závěru, tak máme pro každého připravených takových pár otázek. A budujou si, říkám to každý. Tak, jsi připravený? Ano. Řekni jednu stavbu, kterou v Česku obdivuješ. Asi v současné době Národní technické muzeum. To nevím. Jen zapálit jo? No, myslím na Václaváku nahoře. Je to Národní technický? Ne, to je Národní muzeum. Jo, Národní muzeum. Dobrý. Fakt moc hezký. Musím říct, že... Já jsem teda věděl, že ještě nebyl, že to rekonstruoval. Jsi tam byl? Jsi byl? Jo. Jsme tam něco i jako dodávali, tak mě to zajímalo z tohohle mýho hlediska, protože tam se zrovna nějaký sanace dělaly. A takže mě to zajímalo, ale i ta expozice je moc hezká. Tak to dobrý typ, já jsem ještě nebyl, jak se tam zajedu podívat. Tak prosím, jakou jednu radu bys dal těm, co budou stavět? Vybrat si kvalitního projektanta, kvalitního dozora a kvalitní firmu. Nebudu. Tomu není co dát. Jak si představuješ, že bude vypadat stavebnictví za 100 let? Tak to je těžký, hoši, jo. Na tímhle jsem se nikdy neuvažoval, ale rozhodně ty cihly nebudou sami na sobě skákat, ale umím si představit už dneska nějaký robotický, nebo možná se dostaneme k tomu, že se to někde bude, nevím, nový domy odlejvat v jednom kuse převážet. Nevím. I s elektrikou, ale ano, dneska to dělá. Dneska se to dělá normálně, že se dělají koupelny a vozí se přímo moduly, že aby se všechno urychlilo, tak se vozí do moduly do železobetonových konstrukcí. Ono to má výhodu, že neobkládá, ale zase -5 potom, že? Jo, ano. Děláš všechno pěkně v teplíčku, jede v hlavě. A nečekáš, až ti vyschne omítka a aby si mohl zaizolovat, abys mohl pokládat, že jo? Nebo až ti vyschnou nějaký procesy. Že? Vlastně ale kontejnery, taky říkáš, vlastně ty kontejnerové vlastně stavby, to jako už připraví všechno. Ale z tohle fakt, jo, na to jsem kusy ještě nechtěl. Zamyslím, že jsem tady ten vánoční speciál, myslím, že to bylo docela dobrý. Já teda si myslím, že ty cíly už budou skákat na sebe. Tak za 100 let, myslím, že oni budou skákat za 10, si myslím. Jako bude tam nějaký robot, který místo nás tam bude skákat. Jo. Tak, co je tvoje pracovní noční můra? Pracovní noční můra? Ale kluci, většinou, když právě řeším spíš, nebo naše práce řešit ty průsery, tak jako asi noční můra, že nám někde poteče do baráku, není, protože je to moje práce. A možná noční můra bude, až nikdo... Ta potečeš už to spravit. Ne, já si myslím, že moje noční můra by byla, kdyby nikdo nepotřeboval sanovat domy, pracovní noční můra a bylo všechno suchý a nikde nebyly žádný plísně, nikde nebyly žádný vlhkosti. To by byla asi noční můra. Pro tebe, pro mě. Rozumím. Tak, máš nějaké životní motto?
Asi konkrétně ne, ale myslím si, že životní motto je takový, jak se chováš ty k ostatním, tak se nebo tak by si měl vědět, aby se chovali k tobě. No. Jo. Jak se to říká, jak se do lesa volá, tak se mě ozývá. To je krásný motto. Víťo, moc děkujem, bylo to skvělé. Děkuju moc. Děkujem. Díky za pozvání. Super. A doufám, že se na stavbě neuvidíme kvůli na tejkání. Budeme izolovat pořádně na začátku. Přesně.